13:35 přesně začíná druhé finálové kolo pětiletých zemců a Valachů. Na startovní listině 16 dvojic. Tou první dvojicí, kterou si představíme v tomto finále, jsou Leonidas a René Šikoš. Je Somo SRO. Leonidas je po Hřebci Lyžanéru, matka je po Hřebci Watergate. Chovatelem i majitelem koně je společnost ručením omezený Gesomo. Včerejší výsledek 18,575 tisíci dobrého bodu. Připravují se Tomáš Navrátil a Miloslav Příhoda. První dvojice v cíli zapisuje čas 89:68 a po dvou chybách budeme tedy odečítat 4 body ze stylové známky dnes. Hodnocení koně jménem Leonidas s René Šipošem. Známky od pana Drahoty 7,8, 7,5, 7,6. Pan Kozák dává 7,8, 7,5, 7,6. Pan Hruška 8, 7,5, 7,8. Moje hodnocení 7,7, 7,5, 7,5. Celková známka je 18,95, alespoň tedy ta dnešní známka, součet pak 37,525 tisíci dobrého bodu. V kurbišti domácí dvojice reprezentující zemský hřebčinec tady v Písku, Předsvit Richter a Tomáš Navrátil. Předsvit Richter je po hřebci Předsvitiu, matka je po hřebci Klam. Předsvita Richtera odchoval pan Marek Richter a zemský řečinec Písku je jeho aktuální majitel. Včerejší výsledek 19,275 tisíci bodů. Připravují se Miloslav Příhoda a Libor Bosák. Thank you.
Tři chyby dovezl do cíle přeci Richter a Tomáš Navrátil. Čas byl 92.01 a ze stylové známky budeme odečítat 6 bodů. Hodnocení předsvěta Richtera s Tomášem Navrátilem známky pana Drahoty 7,5, 7,8. Pan Kozák 7,5, 7,2, 7,5. Pan Hruška 7,8, 7,3, 7,8. Moje hodnocení 7,2, 7,5. Pojďme se podívat, jak dopadla známka dnes celkem 16,275 dobrého bodu a součet je pak 35,550 dobrého bodu. Další dvojice v tomto finále, Kasuál a Miloslav Příhoda, jezdecký klub Flamengo Sloupno. Kasuál je Holštín po Kasalovi, matka je po Hřebci Newton. Majitelem je pan Jiří Hochman. Kasuál loni ve finále skončil třetí jako čtyřletý. A včera 22,725 dobrého bodu. Připravují se Libor Bosák a Michala Rechová. Výsledkým kolbištěm zní potles pro Beským Dolnovici Kasuál a Miloslav Příhoda. Čas byl 89,1 setina vteřiny. Hodnocení Hřebce Kasuála, pan Drahota dává známky 8,7, 8,9, 8,8. Pan Kozák 8,7, 8,6, 8,5. Pan Hruška 8,4, 8,5, 8,5. Moje hodnocení 8,7, 8,8, 8,8. Dnešní známka 25,975 dobrého bodu a součet 48,7 dobrého bodu. Zatím samozřejmě zdaleka nejvyšší známka Sobůlkov. Pojďme dál, budeme sledovat, jak si povedou v tomto finálovém kole JLV Ricardo a Libor Bosák, což je dvojice ze stáje JLV Komorní Lhotka. JLV Ricardo je po Aristoce, matka je po Zepsi Lord Kaleto. Chovatelkou i majitelkou JLV Ricarda je paní Jiřina Bosáková. Jak si vedli včera, obdrželi známku 23,75 setin bodů. Připraví se Michala Revková a Petr Dohnal.
Chyba v druhé kombinaci bude znamenat odečet dvou bodů ze stylové známky. Čas byl 98.46, tak i tady budeme odečítat za překročení času, to bude půl bodu, celkem tedy 2,5 bodu odečteme z celkové stylové známky. Hodnocením je LB Nikarda s Liborem Osákem, známky pana Drahoty 8,4, 8,5, 8,2. Pan Kozák 8,3, 8,6, 8,5. Pan Hruška 8,2, 8,4, 8,1. Moje hodnocení 8,3, 8,4, 8,2. Dnes tedy 22,525 dobrého bodu a jak to vychází z součtu z obou dní, 46,275 dobrého bodu pro JLV Nikarda. Startovní pořadí 6, Cezario a Michala Revková, Easy Jump Team. Cezario je po Cassini 2, matka je po Hřebci, Klintort 1. Chovatelem Cezária je pan Rudolf Janský, majiteli Michala a Ondřej Revkovi. Včera 23,825 dobrého bodu. Připraví se Petr Dohnal a Kamila Veselá. Bez trestných bodů, co se týče chyb na překážkách, ale čas byl 95.68 a stanovený je 95 vteřin, budeme tedy muset celkové stylové známky odečíst půl bodu. Hodnocení koní jménem Cezario s Michaelou Revkovou, známky od pana Drahoty 8,8, 9, 8,7. Pan Kozák dává 8,7, 8,6, 8,5. Pan Hruška 8,8, 8,9, 8,6. Moje hodnocení 8,8, 9, 8,8. Celková známka je 25,8 za dnešek a když to pak posčítáme, tak dostáváme zatím nejvyšší známku 49,625 dobrého bodu. Startovní pořadí 7, Kartimo R, Klisna původem Caruso Medimate, Dietwart 1, jejím sedle Petr Dohnal ze stáje Dohnal. Kartimo R je odchována paní Zuzanou Drahošovou a
nebo karty mu je odchován Zuzanou Drahošovou a jeho aktuálním majitelem je Tereza Janušková. Včerejší výsledek 24-05. Připravují se Kamila Veselá a Jaroslav Jindra. Kardimo Era, Petr Dohnal, vzdali pokračování v této soutěži, nebo tedy hodnocení. My se posuneme dál a budeme sledovat dvojici, která reprezentuje selskou jízdu Čakovičky a je to dvojice Randevů a Kamila Veselá. Randevů je po Hraslová, matka je po hřebci Valbert Dirue. Chovatelem je pan Stanislav Voznica a majitelkou jezdkyně Kamila Veselá. Včerejší známka 24,5 dobrého bodu. Připraví se Jaroslav Jindra a Zdeněk Hruška. Neskytný parkour, čase 93.17, zapisují Randevů a Kamila Veselá. Včera 24,5 bodu, vidíme, jak to bude dnes. Hodnocení plným jménem Randevů s Kamilou Veselou, pan Drahota dává známky 8,3, 8,5, 7,9.
pan Kozák 8,4, 8,5, 8. Pan Hruška 8,2, 8,3, 7,6. Moje hodnocení 8,3, 8,4, 8. A dnešní známka 24,6 dobrého bodu, a když to sečteme, tak se dostáváme na známku 49,1 dobrého bodu, v tuto chvíli druhé místo. Startovní pořadí 9, Amant a Jaroslav Jindra, stáj Jindra. Amant je po Quinteroska Sini, matka je po Kurýrka Relax. Majitelem i chovatelem Amanta je pán Luboš Kozák Čera. 24,925 dobrého bodu, připravuje se Zdeněk Duška. Jaroslav Jindra zahájil svůj dnešní narozeninový den výkonem s jednou schozenou překážkou a časem 89.12. Ze stylové známky tedy bude odečítat dva body. Hodnocení koní jménem Amant, pan Drahota dává známky 8,5, 8,5, 8,4. Pan Kozák dává totéž. Pan Hruška 8,4, 8,3, 8,5. Moje hodnocení 8,4, 8,2, 8,3. Dnešní známka, když to posčítáme a odečteme, dělá 23,225 dobrého bodu a součet z obou kol 48,15, zatím čtvrté místo. Pojďme dál a společně budeme sledovat, jak si v tomto finále povedou Albert D.K. a Zdeněk Duška, jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabánkové. Albert D.K. je po Arecové D.L., matka je po Hřebci Karandaš. Chovatelkou Alberta D.K. je paní Iva Černá, majitelkou paní Dana Kováčová. A včerejší výkon 25,175 dobrého bodu. Připravuje se Denisa Weglichtová.
Praze 92.09 a bez trestných bodů jsou v cíli Albert D.K. a Zdeněk Ruška. Včera 25,175 tisíci dobrého bodu. Vidíme, jak to bude dnes. Hodnocení Alberta D.K. se Zdeňkem Hruškou, známky od pana Drahoty 8,5, 8,6, 8,3. Pan Kozák dává 8,7, 8,5, 8,4. Pan Hruška dává 3x 8,5. Moje hodnocení 8,3, 8,5, 8,2. Celková známka je 25,375 tisíci dobrého bodu a jak to bude vypadat v součtu, je to zatím nejvyšší součet 50,55 setin dobrého bodu. Pojďme dál, za malý okamžik odstartují Pirlo, Van de Dries a Denisa Weglichtová, tedy dvojice hájící barvy stáje Urban. Pirlo, Van de Dries je belgický valach po Jericho Vershagen, matka je po řepci Argentinus, chovatelem je Dirk van Aken, majitelem pan Hraděm Skutecký, včera 25,2. Připravuje se Markus a také jak už teba. Čas se zastavil na hodnotě 89,52 a v závěru přišla jedna chyba na překážce 11a, ta tedy bude znamenat, že celkové dnešní stylové známky odečteme 2 body. Hodnocení koně jménem Pirlo van de Dries a Denisa Weglichtová v jejím sedle, známky 8,6, 8,4, 8,3, to byly známky pana Drahoty. Pan Kozák dává 8,5, 8,3, 8,3. Pan Hruška 8,6, 8,4, 8,4. Moje hodnocení 8,5, 8,2. 8,5. A jak to vyšlo v součtu? 23,25 setin dobrého bodu a v součtu z obou dní je to pak 48,45 a v tuto chvíli páté místo. Dámy a pánové, zbývá nám posledních 5 dvojic v rámci tohoto finálového kola. Jdeme tedy do bojů o titul šampiona. Zvoněnu mají Tamarak a Marek Luz, stáje Newport. Tamarak je po Canavaro, matka je po hřebci Andiamoce. Chovatelem i majitelem Tamaraka je doktor Marek May. Včera 25,5 dobrého bodu. Připraví se Jakub Štěpa.
Maraka Marekelu jsou cíly, a sice na... Tak ne, tak viděl jsem čas 94.18 a myslel jsem si, že to je překročení času, tak to není, je 95, je ten stanovený čas, takže celá bez problémů je tato dvojice v cíli, Tamara a Marek Lus, a nebude odečítat vůbec nic. Včera 25.5, uvidíme jak dnes. Hodnocení koní jménem Tamarák, pan Drahota uděluje známky 8,7, 8,8, 8,7. Pan Kozák 8,9, 8,7, 8,6. Pan Hruška 8,9, 8,8, 8,7. Moje hodnocení 8,9, 9, 8,8. Dnešní známky 26,375 tisícin dobrého bodu, když to sečteme s prvním kolem, tak je známka 51,875 tisícin dobrého bodu, zatím nejlepší výkon a jisté dekorování. Z Brozočí právě pozdravila dvojice, která v loňském finále skončila na čtvrtém místě. Kanon Rojmu Kamsce a Jakub Štěrba, zemský Řepčinec Písek samozřejmě. Kanon Reuberkampszeit je belgický hřebec, plemene Zangerzijde, po kornetu Obolenské, matka je po hřebci Gidam. Majitelem i chovatelem je Reuberkamp B.J.M. Včera 25.85. Čas 89.16 a přišla chyba v závěru na překážce 11a, tedy dva body budeme odečítat a budou to asi hodně drahé dva body pro dvojici Kanon Royal Cup Set a Jakub Štěrba. Hodnocení hřebce Kanon Reuberkampszeit s Jakubem Štěrbou, pan Drahota dává známky 8,7, 8,5 a 9. Pan Luboš Kozák 8,6, 8,3, 8,6. Pan Hruška 8,5, 8,6, 8,7. Moje hodnocení 8,3, 8, 8,5. A celková známka dnes je 23,575 tisícin dobrého bodu a když to sečteme s obou kol, tak je známka 49,425 tisícin dobrého bodu, v tuto chvíli čtvrté místo. Každopádně víme, že Albert D.K. bude dekorován. Dámy a pánové, napětí vrcholí, protože v kolbišti je dvojice, která v loňském finále jako čtyřletá zvítězila. Kornesíny a Václav Nágr, jezdecký klub Mariánské Lázně. Kornesín je hoštinský plemený hřebec po kornetu Obolenském z matky po Cassini 1, odchován v Německu, majitel pan Ondřej Nágr. Včera 26,45 setin dobrého bodu.
Přesně tak. Na všech je na nohou. Během chvilky, během takové chvilky a všechno je jinak. Kornezi nemá také uzdečku zpět, takže počkáme samozřejmě, až se nám povede Kornezinho odvést. On si tu uzdečku asi úplně rozšlápl, takže pojďme se podívat na výsledkovou listinu, abychom viděli, jak to bude eventuálně s dekorováním. Před námi jsou totiž ještě dvě dvojice, takže je zřejmé, že ty dvojice, které jsou teď na prvních třech místech, určitě budou zváni k dekorování. První je zatím Tamarak, druhý Albert DK a třetí je Cesario. Čtvrtý je v tuto chvíli Canon Rollercoaster Set a pátý pak Randevu. Pojďme se posunout pomalu dál. Nás čeká dvojice Christian Liberty a Václav Horký, což je dvojice z jezdeckého klubu Tandem. Dvojice, která v loňském finále skončila šestá, včera byla druhá nejlepší a jen velice málo tuto dvojici dělilo od té včera nejlepší, tedy od dvojice Karnelian a Kateřina Veselovská. Oni nazbírali známku 26,85 setin dobrého bodu. Pojďme se podívat na původ Christiana Libertyho, to oldenburský hřebec po Christian, matka je po hřebci Canavaro, odchován byl společností Beckmann Ferde a jeho majiteli jsou společně pánové Jaroslav Teplý a Václav Horký. Ještě hezký potlesk pro beskydnou dvojici Christian Liberty a Václav Horký. Čas byl 88,94. Včera vysoké známky 26,85. Uvidíme, kolik připočteme dnes k této známce. Hodnocení Christiana Libertyho s Václavem Horkým, pan Drahota dává známky 9,2, 9, 8,9, pan Kozák 9,
8,8, 8,7. Pan Hruška dává 3x9, moje hodnocení 8,7, 8,8, 8,8. Celková známka 26,725 dobrého bodu, součet je pak 53,575 dobrého bodu. Dámy a pánové, jsme v samém závěru tohoto finále, startovat budou Carnelian a Kateřina Veselská, Bohemia Energy Club. Tuto dvojici od dvojice Christian Liberty a Václav Horký dělí první kole pouze 25 tisícin bodů. Carnelian je holštínský hřebec po Comilfo, matka je po Cassini 1. Chovatel Gergen Kai, majitel Bohemia Energy Club, včera 26,875. Každopádně čas 80.82.0 a teď budeme s napětím čekat na stylové známky a samozřejmě hlavně pak na ten součet s obou kol. Hodnocení Carneliana, známky od pana Drahoty 8,9, 9,2, 8,8. Pan Kozák 9, 9, 8,9. Pan Hruška dává 9,2, 9,3, 8,8. Moje hodnocení 8,9, 9,2, 8,9. Dnes je to 27,025 tisícin dobrého bodu. A samozřejmě, když to sečteme, tak máme známku 53,90 a Carnelian je nový šampionem pětiletých hřebců a valachů. Carnelian, Christian Liberty, Tamarak, Albert DK a Cesario. Těchto pět koní zveme k slavnostnímu dekorování. Pan Antonín Husák přivádí nejlepší pětku právě skončeného finále. K dekorování je už připraven sbor rozhodčích. Inženýrka Marcela Šímová, Bouslav Šubr, Luboš Kuzák a také náš hostitel, ředitel zemského hřebčince, inženýr Karel Kratochvíle. Nejlepší pět koní nastoupeno, pojďme tedy oddekorovat. Pátý nejlepší výkon v tomto finále předvedli Cesario a Michála Revková, Easy Jump Team. Cesario je po Cassini 2, matka je po Klintort 1. Chovatelem Cesaria je pan Rudolf Janský, majiteli Michála a Ondřej Revkovi. Pojďme na místo čtvrté.
to vybojovali Albert Deka a Zdeněk Hruška, jezdecký klub profesorky Magdaleny Hrabákové. Albert Deka je klub Arecu VDL, matka Karandaš, chovatelko i paní Iva Černá, majitelka paní Jana Kováčová. Místo třetí, Tamarak a Marek Lus, stájní port. Tamarak je tu Kanaváru, matka je tu Řepci Andiánovce. Chovatelem i majitelem Tamaraka je doktor Marek Mech. Loni ve finále šestí, teď druzí skončili Christian Liberty a Václav Horký, jezdecký klub tandem. Christian Liberty a Ode Ruský Hřebec po Christianovi matka je pouze Cicha Naváro, chovatelem je společnost Pek Panferde a společnými majiteli Václav Horký a Jaroslav Teplý. Loni pátý, letos ale nový šampion, Karnelian a Kateřina Veselovská, Bohemia Energy Club. Karnelian Holštínský hřebec pokoumil po matka jako Kasiny 1, chovatel Gerden Kaj z Německa, majitel Bohemia Energy Club, akciová společnost. Skvělý výkon z obou kol. Nejlepší byli včera, nejlepší i dnes. Zasloužené vítězství pro krásného Štína Karneliana. Pojďme na čistné kolo. Nejprve samozřejmě to společné a pak solo pro nového šampiona. Defiluje před námi nejlepší pětka pětiletých Řepců a Valků. Jako první samozřejmě cválá Karnelian. Za ní pak Christian Liberty, Tamara, Albert Deka, také pátý Cesario. A teď má Kateřina Veselovská a Karnelian solo. Pojďme ještě jednou zatleskat novému šampionu pětiletých Řepců a Valků pro rok 2020.